vymyšlený ten mikrofon, ty brďo. A pořád je dobře slyšet. Čete? Dneska uděláme něco trošku bláznivýho. Damn, that's crazy! Takže už mě to pustí? To by asi neměl být vidět. Vteřinku, já vám to tam hnedka pustím. Právě darujeme 10 předplatných. Už. Nelza pod držítko LP Gifted a tier 1 to Verglius 03. Já nevím, mě prostě přijde taková trošku smutná. Tak snad jí to zlepší, já jsme trošku náladu. Já jsem si to zasloužila. Děkuju moc, krát Mirto. Děkuju moc. Či jsem si to zasloužila, ty bláho. Drváš fullu 12 minut. Já se gifu teď sami. Děkuju moc krát. Když to tvořím takový hovno. Připadám ti smutná, to je můj defaultní obličej. Aha. A nebo ještě mám bitch face. Znamená, že tenhle obrázek měl vypadat líp a nepovedlo se mi to. A ten první byl lepší. Ten první byl lepší. Tak, aspoň něco. Dobrý, čete, úkol jsme splnili. Tak čete, hodíme tam ještě další subíky. Poslední. A nevím, potom si možná půjdeme už něco zahrát. Bum. To furt vypadám smutně. A už je tam 50 lidí. A už jsme top 2. Dobře, chat. A ještě počkáme se na reakci a pak si půjdeme zahrát. Děkuji moc krát. Blázne. Já doufám, že furt nevypadám jako smutně. Je to děkuji ještě jednou moc krát za těch 10, teda 20 už. Děkuji moc. Děkuji. Připadu jsem druhé viděl jsem úsměv, to mi stačí. Děkuji moc krát. Tak. Chat. Poslední. Pokud budete chtít suba, máte teďka velkou šanci, takže můžete zavítat k Batmanovi, terce. A můžete se tam chtít suba, jestli teďka budete chtít. Tak. To jsem si nevšiml. Oh, ale dobrá hlava, dobrá hlava. Hezky. Ale pěkně. Co si můžu dovolit? Všechno. Tak je to dobrý. Jak ty fejkuje ty kroky. Půjdu váčko. A mamoj. Je nějak foka. On grenade out. Turret out. Run. Jako já a prostě SMGčko, to jde dohromady, to je prostě super zbraň. Reina na midu. Pěkně, ne? Já ho tam vidím, to se kra. Ice. One enemy remaining. Pěkně, pěkně. Ale 6-3 je dobrý. Dva killy oproti jedné smrti. Není prostě špatný.
Já se takhle budu, ještě budu chvilku kupovat Vandala, tak za chvíli nebudu mít tam žádnou zbraň. Planted. One enemy remaining. Placing sentry. Blasphemous. For you. Thanks. Au. Ah, ale rychlá reakce. Quick peeks now. Má hrozně divný zvuk, ty brďo, když to překnu. Down A. Last player standing. Why are you there? Why are you not with us on A? Protože jsem šel na Bčko, asi ne. Ach jo. My op is laying above the stairs. Spike plant. So what you did. Ještě jo, hodin, tyjo, proti mě. Okej. Okay. Oni, že jo, jo, Bčko, pohlíd je tam, pohoda. A já jdu a umřu. Ale na Orina, no. A hrozná, hrozná spom zbraň. I know exactly where you are. Use a grenade. Placing swarm grenade. Alley-oop. He was literally one shot. You could have switched to your secondary. Last round in the half. A vždycky mě chtěl přebíjeme, když jsem se mnou. Škoda. Prošli pode mnou. Spike planted. Last player standing. To mělo být lepší než to je prolo. Vadí. Donet. Placing swarm grenade. Be faster. Swarm grenade out. Enemy in attacker spawn. Enemy in attacker spawn. One enemy remaining. Minus 52. Hold on, where's Bert? Where's Silva? Looks like I was strong. Pěkně. Tak, what's it doing? Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Když si koupím Vandala, tak nebudu mít na shieldy. Kolik tohle stojí? 400 a ten shield 29. Ano. Já jenom za to.
Reloading. Reloading. Rest. Placing sentry. Spike plant. A já si nekoupil ty granáty. Počkám na to Brantlana. Rotate B. Calling my bot. One enemy remaining. Out of charges. Enemy on it. Out. Here. Enemy spotted A. Nah, já to neaktivuju. Last player standing. Škoda. Last player standing. Vždycky přebijím nešťastně. Co? Spodem. Vyjede výtahem. Good attempt. Ale pěkně. Dobrý pokus. To bylo jasný. Pěkně. On se půjde jenom, že co? One enemy remaining. Enemy spotted A. Škoda. Prepare for hellfire! Jsem levej. It's alright. We got this. We can clutch this. Okay, guys. Be happy. Pěkně. Ani nemám asistenci. No. The eyes are down. One enemy remaining. Careful. Flawless. GG. GG. Nice. Takhle jsme druhý. Tak jo, tím jsem to mohl zakončit asi. Pěkná hra, moc pěkná. Aha, YouTube.